Michale, ale drž se, fakt jako drž se, jak nedotlapně slavote. Jo, takhle, drž se. Dobrý. Ty, ale tvoje boty taky dělají. To je moc příklad. Nejdeš ty. Že jo, mě taky. Jsi to aj skřípnul, ne? Ještě jedno. Počkej trošku. Když budete připravený, tak si to bouchněte a... Ale vál! Co? Co? Okay. Zaber! Nehodí. Dobrý na tři. Ne, Val, dělej všecky. Jak dobrý na tři. Kde jste to viděl tohle? Polsku. Proboha.
Ojej. Ježíš, jaká příprava. Ne, polož mi to. Ať je to fair play, víš? A dej mu to 10 metrů daleko. Co? Máte ready, zmáte si červený šumlík, vynulovaný to je. Pojď! No, jaký profík. Pojď, jak to nebude po 40, tak k nám nepatříš. 37 máme nejlepší čas zatím, jo? Bude jako motivační. Nedáš silama. Máčky. 41. 41 není špatný. Ale to furt jde. Vrtačka, čas je váš. No ale dělej, tak tě to vás sportu neučíme. Ještě tam bude, ještě. Jeden u toho jenom při, druhý to přidá po čtvrtý, no chlapi. Vážně se do týmu nedostanete teda. Ale tref se! Nejkrásnější rally v České republice a možná před nějakým časem na mistrovství světa. No pojď! On to dělá jak tak traktoře, ty. Nejstarší, nejmladší. A myslím si, že tady také místo úplně pro všechny. On to zdržuje! Lidé se zastavíme. A to je škoda Fábia, takovým zvláštním řezu. A neznamená to, že půjdete do salonu a koupíte si tento vůz, já nevím, co byste si dělali. Naopak se na prezentují bezpečnostní prvky. Mám tady Martina, ahoj. Co tady vlastně všechno vidíme a proč ty místky mají různé barvy? Vidíme tady bezpečnostní prvky, co se naopak musí vyfotovat při tom nárazu. Co se určitě musí vyfotovat před auto dokonale druhé. Kolega ještě nedáš rok, si dá zadáně. A to je zase takové dostané myšlení. Rodiče, tak se ve světě vyráběla. To, co máme před tu kolejnici, to je nejbezpečnější. Tak teď už jsme asi jiné. Teď jsme trošku jinde. No samozřejmě, menší ty deformace jsou. Taky mám lépe se to auto zdeformuje a ty deformace jsou různě počítané. To máte lepší před sebou a To jde vidět, že nikdy nevyměňovali kolo, jako. každý má svoji hlavu. Podíváme se tady do Fréro. Já nebudu nejhorší. Nech to, já jsem to tam viděl. Neměl, kámo, teď bude vymlouvat. Já nebudu nejhorší, Spousta ženských mají lepší čas. To je podpora. Že se má aktivovat. Vidíkem je schovaná pyropatomás, Jo, je horší. která zapustí ten airbag a ten se nakoukne. Mi to došlo. Máčky. Počkej, teďka. To se Modro. To víš, že jo. Snaž se. A Jelenku!
Tam.